se říká anglicky okno? To nevím. Dům? Home? Home. Čau, kožené! Čau, borci! V jaký zemi leží město Budapešť? Jsi nachytaný, krokodýlku. Ne, to Německo. Co? Já fakt nevím. Je to Maďarsko, srnko. Jo, tak dobrý vědět. Co se ti stane, když vypiješ H2O? No, H2O je vzduch, takže asi jako nic. Vzduch, jo? Nebo ne vzduch, ale kyslík, nebo... Fakt? No, něco takovýho prostě, to vím. Aha, a voda to není? Je to voda. Jo, je to, počkat, H2O, ne, počkej. Je to voda. Jo, je to je voda. To voda, je to voda. Kořen. Čau. Co vyvádíte? Víš, nuda, nabízíme naše služby. Ano. Fuck, ale šťávy, jaký máte? Chceš sušenku? Jak jste chytrý, hele, povězte mi. No. Jaký se píše ve stole paprika? Paprika. Ví. Jaký? Tvrdý, jo? No tak ty seš dobrá, ježabina. Ty jsi neměla odpovídat. Co znamená zkrátka MHD? Městská hromadná doprava. Tu, to je dobrý. Tak kolik je 50% z 50? Jedna. Proč? Proč? To umím, jsme byla taky. Neumíš. Počkej, 50% z 50? Jo. Jedna. Další češtinářskou otázku třeba? Chceš taky? No, tak jíčka třeba mi hoď. Shakespeare, měkký nebo tvrdý? Shakespeare nemá ve jméně jíčko. No určitě znáš z videí, jinak bys to nevěděl. My na tebe nekoukáme. Kořen, z pytle stvořen. Co ty, ale co holky, povíte, jak to vypadá? Jakoby, holky no, to je... To je, ty to vypadá, máš nějakou tu jezevkyni nebo jsi sám samotnej kluk? Jsem sám samotář. Fakt, a hledáš nějakou štiku nebo to necháváš osudu? Hledám štiku. Fakt? Je to tak. A jaká je tvoje nějaká vysněná slečna? Ta vysněná slečna? Jak by měla vypadat? Taková blondýna. Fakt? Hezký oči. tak hlavně aby věděla, a hlavně aby aspoň věděla, jaký je hlavní město tyho třeba Anglie. Máš ve škole nějaký jakoby hezký třeba spolužečky nebo ne? Spolužečky stojí docela za nic, no. Je to bída, jo? To bída. Nemáš tam jako, jakoby roštěnku, který by si řekl, ty jo, číčo, ty stojí za to. Úplně ne, jako je to bída, je to bída. Ani jakoby nějaká takzvaně na přespávačku tam není? No ta tam je, ale jakože ta stojí za pěknýho. Takže tam cestu dále nevedou, tam je to... Tam je tam to je konečná, tak zvoně. Zakázaný uvolnění, ty. Představ si, že my na tebe koukáme se sestrou. No. Jí sestře je 20. No. A jakoby ona ti psala a ty si dal zobrazeno. Co kdybys to napravil? A 20, jo? 20, jo? Ty určitě znáš? Čekej. Hele, a má nějakýho šimpanze? Právě nemá šimpanze, ale ty jsi takový šimpanz pohledný pro ní. Ty brďo, bobe! Jo, má je tady na jiném ještě tak pro tebe. Tak, ty kam teď úplně skáče webka, co tam s tím dělá? Kolik je 9x9? 81. Jaký je hlavní město Ameriky? Velká Británie. Cože? Ne? Ne, já se tady snažím, tak úplně to jedu a ty mě takhle... Co říká anglický dům? Já nemám ráda anglickou výslovnost. Tak to mi to jako... Jak? Já s tebou can speak trošku anglicky? Já to jako umím, ale já to nechci říct. House? Výborně. And pastor? Dog. Very good. Jablko? Apple. Auto. Car. Jak se ptáme na otázku jako první pád? Kdo co? A čtvrtej? Ta zde ti moc nepomůže, radášku. Počkej. Já nevím. Jak se ptáme na čtvrtej pád? To mám vědět. No to by si měla znát, mateří douško. To vás museli učit. Ježiši, jsi mě úplně zmátl. Komčem? Komčem? Ne. Jak? To je česky? Nebo jak? Nebo anglicky? Or komčem? Co? Počkej. Čekám. Hodinky. Klok. Nevím, fakt nevím. Vidím koho co? A...
Kolik vám je buchty? 18. Kolik je druhý? 17. Šau, holky. Co kluci, máte nějaký nastřelovače? Všichni kluci jsou na ťukačku. Co, že by si zdala taky ťukačku? Co docela nezdáš, ty jo? Buchto. Jestli můžu něco vzkázat mladým holkám. Holky, dávejte si na kluky pozor. Ok. Nechci si třeba se mnou na rande, ať je třeba přesvědčím o pravém opaku, ale když tě vidím, tak jsem s tebe úplně... Tak nevědět. Pojď! Normálně hecuj to. Co? Co? Že bych s tebou šel, jo? Nešel? No. Jako krom toho, jak vypadám teď, tak já jsem docela pěkná holka, ale... Fakt? Ej, fakt, jako třeba, jako dívej. Ukaž se mi. Chodíš na sledování, ne? Jako i to jsem já třeba. Šau. No to je vždycky ten Instagram a ta realita, ne? Že bys se mnou nešel na rande. No přemýšlej nad tím, hele, ty jo. Usměj se. Odkud jsi? Ty jo, ty docela jedeš, ty jo, se docela nezdáš, ty jo, nezbednice. Hele. Jakýho si představuješ ideálního kluka? Bude prostě pracovat. Musí ten kluk pracovat. A bude mít jakože tu dobrou vťukačku. Jo, takhle, takže musí mít dobrý vťukání. Ano. Kam jsme to dojeli? Takže žádný Bčko, pořádný Ačko to musí být. Takže musí vědět jak na to, ať to s tou houskou stojí pořádně za to. A to se vyplatí. A 9x 7? 63. A nejvyšší hora v Česku? Sněžka, ne? A nejdelší řeka v Česku? Vltava? A 50... Odra! A 50... Odra je! Jak? Dunaj. Ne. Odra, ne? Odra není nejdelší? V Česku? Jsi spala na Šišku, ne? Vltava, ty labučko, ty! Jaký rok nechal Karel postavit Karlův most? Tak to mám vědět, nevím, 18 něco, nevím. Kolik? 1956. Kolik? 1956. A slečna druhá? Já nevím. Já fakt nevím. Tak jaký rok si myslíš? Já nevím, tak něco... Buď to něco fakt před 19. Jakože 19. No. Mm-hmm. A ne... Jo. Mm-hmm. A nebo? A nebo něco po 19. Ale a on ten Karel Gott nechal postavit Karlův most? Karel Gott, jo? Jako Karel Gott? To je trapáze, ale... Tak to se ti povedlo. Co dělal Petrček? Asi hokejista, ne? Proč? Já nevím, já si to myslím. Asi jo. Já si myslím, že jo, já se nechám napálit. A kde si myslíš, že hrál hokej? Já nevím, že NHL, ne? NHL hrál Petrček? Ne? V Česku. NHL hrál Petrček? To je naše hokej. Petr Če hrál hokej v NHL. Fotbal. A Jaromír Jágr hrál co hrál hokej? No to je hokejista. Tak Petr Ček je fotbalista hokej. Je to brankář ve fotbale. Fakt.